Ježiště si děchte. Nebojí se to. Ne, jak jsem převázal ten ostrůvek u Penny. Jo. Tam mi to skáče v bodí pryč. Tam je ostrůvek, říkám, kde? Ten pomeranč, ten smíchej, co? Ty to pálíš, pane Kopec. Já jsem před hodinou a půl mi dala napsala po něm. Pojď domů a nechoď. Nepůjdu domů, byl bych doma být. Já čertej. Říká si čertej. Já čertej. Sedíš a blum. Jste nekři. Jsou kako. Jste. A kurva. Jsme v pěti, ale co takhle třeba jeď. Rukáv, roztoč to tady. A toč ho. Píči, rukáv, prýmej, píči, všechno. No zase takhle trpný, ne. Já tam neměl kvalty. To nepotřebuješ kvalty. Kvalty berou ženy. Kvalty berou ženy. Ježíš, drifte. O, dobře, ty. Píš, my jsme málem podletěli. Díkej sám, my jsme hoštili. Jo, no, no. My taky jedny. Tak mě může dělat pak. Ale hledaný člověk. Maďar, máš peníze? Nemám. A? Je to ten uchylák. Mohl by nám dát cíka, viď? Dvě. Co? Pár. Hej. Srát na něj, bobejka. Ještě jednou? Sojčička. A tady dáme jenom. Teď jsme si udělali výlet, no. Super. Super dlaždičky. Super káňa. Prostou nožičky, super káně. Už jde, už cajk. Dobrý. Čau. A dějte mě domů, prosím vás. A můžem. Máme cestu, že jo, Žán, jeď. Čabajko. Čabajko. Finská čabajko. Jo, finská, tu mám rád. Ale Fine, je to dobrý. Hele, tak se... Fine. Hele. Na píču, víc. Hahahaha! Ty máš drifty, jak moje bába! Tak když se koukal na slovo, už jde, jo. Jo, no, úplně zpomalený drift. Vy máte namrzlý koule, nebo co? Co? Jo, je. Já bych tady nepočítal. Já hovorím, ale. Ty máš jedinej. Já ti nedám. Tak jeď. Zabouchej si. Jupi. Jo je. Jste hodně. Bacha masturbant. Finská čabajčka. Masturbující. Mistřík namaste. Co? Jo. Jedu. Jedeš, no, jedeš. Ty jsi z toho všim, jo. Ty jsi plán, jedeš, no. Co? Jezuita. Vem to do Penny. Vem to do Penny. Jo. Vem to do Penny. Jo, čabajka. Jedem, jo. Jo. A drift, no, ježiš, to vůbec nejde, jak na právě. Kopete. Ty máš pod tou ručkou kebab někde, ne? Bobejku. Co ty tam bobejku? Bobejku. Máš pod tam drift. Tak počal to bobejku. Bobí. Jo, je tady. Hej, bobíku. Čokaťo. Hej, bobíku. Čokaťo. Kurva!
Pensavo io sono andato a kebab un po'. Máš spojku a to narou zpátečku. To musí za to gumový, ne? Ne. Tak jde tady na tohle, jak se to hněhne, vole. Hej, mě jde. Jedeme, jo. Hele, člověk. Je tam. Co v tom kebabu mají? Maso. To je svetlán. Už vypnul svice. Jo, tady vypnul svice. No ne, tady, tamhle. V tom skle je zabudovaná noční. Patriku, ty zase jedeš. No cože, nebudeš držet klakson celýho Twitche. Ten proti by se lej. Ale když budeš to robit už vole 500 metrů před tak ho zastav. Co se děje, zase se klakson. Tak kdyby si s někým šel vole před tady komu to povídal si s ním a pak se to najednou lej. Zvadlej Lunine z Jelena. Jo. Co? Víte, v čem to bylo? Ne. Jaká píčovina. Jo, je. Pokud je rozprávku. Ne. Tři? Bacha na ní. Bacha na koni mrdě. Kůň a mrd a je bouračka. Ty vole, ty ježiši. Vajca? K noči? Ještě žívačí. Ty jsi nové kotko. Godzilla. Godzilla. Psí hovně už i já. Patrik, ty to se nahráváš. Ty to podtakne. Kecáš. Co to dopíznal. Ale škoda právě, tady to zrovna ten výtlemek mu bude něco. Tak příště no. Hele, děláme lepší, až bude Maďaros. A Peťános, Cigános. Papáro. S papáro. Chtěl třeba Multivana, aby tam byl prostor a ty keci. Dobrý, a budeš nahrávat z celého Multiše. Nebude. A když jste jiný, máme Multivana. Stopni. Tak tak se nám někam pojede. Ach, ty ježiš, tu čepku nedávej. I want to even hand cry. I want to now cry. I want some kind of jump style. Hej, rozdej mi fel. To je no. Tady namrzá ta zatáčka vždycky. I want to even hand cry. I want to now cry. I want to jump style. Družku, více nejsou dobrý. I do want to cry. Pak to bylo, jeho sousedka prý. Tak nevnímá, bo. Jako taky po ránu jebe, ale v takovém patí ráno, ne? Po druhý, ty bo. Vyšlo už je tady škytavka. Co? No, I said you, I Ty pičoču ten strom, fuj, ten není strom. No, je zimní. Ty vole, to ani není strom, to je jenom pyramida. To prosím tě bylo. Ty koukaj, jak je to hrát. Hele, pele, to... než toho, než toho. Kříž. Co? Jedu. Ty vole, jsi tam vzal obrovní. Obrovní. Obravíčko. Ale pičíš. Ale ta ruka. Hele, hele, tele, vole. Máš toho. A prdíra, no, úplně si vzal. Je, co to máme za všichni. Já se z toho poseru, vole. Ty pičo! Pičo! Ty tady chcíš, vole. A ne jednou. Put your hands up! Put your hands up. Čau. Jedeš, jo? Jo. Čau. Čau. Marek to vzal hopem. Jo, vzal. Jo, vzal. Jo, vzal. Ty pičo.